Minecraft ale můžu ostříhat všechny moby. Ano, koukám, že tady mám nějakého endermana, který asi potřebuje ostříhat. Oh, podnebože, jak to vypadá, to jsem ostříhal možná trošku hodně. Ale pozor ještě, jak když ty moby ostříhám, tak z nich vypadne speciální esence, pomocí který můžu vycraftit nový mob armory, který mi dávají super schopnosti. Takže který mob bude vypadat nejlíp ostříhaný a dokážu takhle porazit enderdraka, to zjistíme. Já už nebudu zdržovat, dejte like, odkaz na můj merch v popisku, nebo je to seriakary.store, a to je všechno. Jdeme na to. No, tady máme rovnou vesnici, koukám, takhle blízko. To je hodně dobrý. Tak se na ten podívat. Dobrý den, vesničané. Já už tady jsem si připravil základní věci, ale hlavně tady mám tady ty speciální nožnice, neboli nůžky, které vypadají hodně dobře, jako takový zlatý a diamantový zároveň. A pomocí tady těch můžu oholit všechny moby nebo ostříhat. Tak jo, vesničané, hele, ty budeš můj první test. Můžu ostříhat vesničana, to by bylo možná trošku nevhodný, se bojím, jak to bude vypadat. Taky to nejde, asi. Nějak se mu nechce ostříhat. Taky to bude možná tím, že má oblečení. Jinak bych ho asi ostříhal, nevím jestli. No a nebudu nad tím přemýšlet, ale. Myslím, že vesničani nejdou, ale necháme to u toho. Tady to bude hodně prokletý. Obzvlášť u nějakých mobů se bojím, aby to nebylo moc nevhodné, aby tady to nedostal žlutý zpeněžení. Ale mám tady další objekt na testování, ostříhání Iron Golem. Ten asi taky nepůjde, protože je ze železa, že jsem na něm ostříhal. Možná tady ty liány uvidíme. Šéfe, nepotřebuješ trošku ostříhat? Oh, podnebože! Už to je jenom kůže. Ok, tady to je hodně prokletý, ježišmarja. Co se mu to stalo? On je celý růžovej. Všechno to z něj tady vypadalo Golem Essence. Nějaká Golem Essence. Ježiš, ok, já se, ježišmarja, nebudu se dívat tady. To je zádu. Jo, ale má pěknou plyšatou hlavu. To bych tak rád plácnul. O, ale ne. To byl dobrý nápad. Pojď sem, šéfe. Já se o ně postarám, ale tady to tady nemůžu nechat ve vesnici. To by se asi vesničanům moc nelíbilo, že tady chodí někdo úplně bez oblečení a bez kůže. To by asi nebylo pěkný, no. Ale máme 4 iron ingoty. Teďka teda vezmeme tady nějaký seno, ať můžeme vykraftit chleba. A tady máme těch 5 golem essence. Toho něco vykraftíme, hele. Bum, bum a bum, stak chleba. Nádhera. Ale ještě tady si vezmu postel od vesničanů, ta se mě bude hodit určitě. Tohle je pěkně malá vesnice, musím říct, ale to nevadí. Takže my teďka jdeme kraftit. Tak, pomocí tady tý golem esence si můžu vykraftit jakýkoliv armor. Jo, takže kdybych měl 8, tak si můžu vykraftit chestplate, ale to nemám, mám jenom 5. Takže asi vykraftíme helmu. Ale ne, co to je, otazník? Jdem do toho teda. Bum, pane bože, ježišmarja, to vypadá podezřele. Pane bože. To je maska jenom. A mě to přidalo životy. OK. Dobrá, to je asi ta super schopnost, že mám dvakrát tolik životů. Tak to je hodně dobrý, už se mě regenerujou, ale pohoda. To není špatný začátek. Jdem se podívat tamhle na luku, tam budou nějaký mobové. Jestli je náhodou, nemůžem ostříhat. A nemyslím tím ovce. Myslím tím úplně všechny ostatní moby. OK, můžu ostříhat teda ovce? Hej, asi nemůžu. OK, no to dává skvělý smysl, ty vogo, ovce je jediný mob, který se dá normálně ostříhat, teďka ostříhat nejde. Výborně. O, tamhle je další vesnice a tamhle je zničený portál, to vidím. OK, tamhle jsou prasata a tamhle krávy. OK, no šéfe, nedívej se na mě tak. Budu tě muset ostříhat, ale nic jiného mě nezbývá. Zkusíme tohle, prase už je růžový, to asi nebude taková změna, schválně. Polibože, je trošku světlejší, ale to není tak hrozný. Tak, ale máme 7 prasečí esence, dobrá, ještě ostříhám další prasata. Tak snad si jim nebude tady zima. Tady v savaně to snad přežijou. Jaký můžu ostříhat krávu? To bude vypadat hodně divně. Ale ne. Já to tady jenom nějak zdržovat. Ostříhám ji. Au! Ježišmarja, ona je růžová. OK. Nic z ní nevypadlo, ale. Hej, kde je moje esence? Takhle by se měla získávat kůže v Minecraftu z té krávy. O, nic. To je prostě krávy nic nepadá. OK, to je asi rozbitý, se obávám. No ale nevadí, hele, máme tady portál. Pěknej. Vykraftím si tady železný krumpáč. A vezmu si tady gold block. Tady máme čestku. Fire Aspect 2. OK. Tady máme další gold block. Tlava. No a tam máme další vesnici, koukám, tam se nepodívat. Ale počkat, tady jsou slepice, ty musíme odskoušet jako první. Ty by měly to střílet, ale ty mají peří, je to takový klasický mob. To by mělo jít. Tak, to by nemělo být zas tak podivný jako ten Iron Golem. To jenom prostě přijde o peří. To není zas tak hrozný, ne? Pane bože, celá růžová, OK, to je hodně divný. I ten její zubák zrůžověl. Další ostříháme, o, tady fungují skvěle. Dobrá, už mám tady chicken essence. Pojď sem, aby té slavice teďka nebyla zima, když je ostříhaná, tak ji trošku zapálím, ne? OK, to bylo možná trošku hodně. O, tady máme dalšího Iron Golema, počkat. Tak jdem na něj. Jdem se tady o něj postarat, hele, dám mu tady perfektní holičskou práci. Pojď sem, šéfe, bum. O.
Tak perfektní, hele, nic na něm nezbylo, nádherná práce, musím říct, i ty nůžky. Ty pracují skoro sami, hele. Tak ale, pojď sem Iron Golem, ho zapálím, ještě ho se jim potřebuji železo. Zbohem, no to jsme získali pár tady esencí, tak teďka můžeme začít craftit. Co uděláme s prasečí? Bych to možná viděl na boty. Proč ne? Ze slabic bychom možná mohli udělat kalhoty. Počkej, uděláme celý set, ne? Když mám toho tolik. No už tady máme dva celý sety. Tady těch dvou armorů. Čekaj, to zkusíme slepičí celý. Ten mě dává slow falling, ok. O, to vypadá docela dobře, hele. Ok, pěkný slepičí kostým, hele, helma. Docela pěkná. Co ten prasečí, jak vypadá? Teď vypadám jak ten Iron Golem, ty vogo. Celý růžovej. Dobrá, ale to mě dává strength 2. Pane bože, to je hodně dobrý. Ok, a co když to zkombinuju ty armory teďka? O, ono se to dá zkombinovat. Mně stačí mít jenom jednu věc od armoru a dostanu celý ten set. Takže když dám takhle tady ty tři věci, jo. Ok, no dobrý, hele. Takže teďka mám všechny tři armory na jednou, jakoby. A ještě si můžu dát jeden, hele, od něčeho. Jo, protože mám tady ty dvě od prasete. Takže pak to můžeme ještě zkombinovat s něčím. Asi budeme muset jít do podzemí, hele, protože můžeme získat i tady ten armor, nebo ostříhat můžou i nějaký moby tady v podzemí. No tak ho, ježišmarja, okej, jak. To je trošku pomalý pád, jsem to čekal trošku rychlejší. Tady máme nějakou jeskyni. Hodně malou jeskyni, koukám. Ale tady můžeme mít. Oh, tady je creeper. Ale nebočka, to můžeme ostříhat. To určitě můžeme ostříhat. Creeper, musím ale opatrně. Tady to bude delikátní práce. Tady to nebude jen tak nějaký stříhání. Pane bože, dva creepři tam jsou. Ostříhat! Teďka nesmím ale vybouknout. Chcípni, ok, ještě jeden tam je. Pojď, ostříhat. Ježišmarja. Ostříhat, ostříhat. Nevybuchuj. Ježišmarja, on je růžovej. Ale máme tady creeper esenci 15. Oh. Ok. So teda uděláme chest plate. Boom, celý zelený, no jo. Oh, teď vypadám dobře, ale všechny armory jsou zkombinovaný, ale co mi to dává za super schopnost? Nemám žádný efekt, nic takového. Nevybouchnu. Oh, pane, ježišmarja. Já když shiftnu, tak udělám explozi okolo mě. Ježiši, bum. Oh. To je hodně dobrý, pane bože. To musím využít nějaký mob, nedává mě to žádný damage. To je na tom to nejlepší. O, tady slyším nějaký další moby. Další mobové se asi těší na stříhání. Co skeleton? No, ty by potřeboval pročistit tyho kosti, ne? Už jsou docela zarostlý. Hej. Ne, tak ten asi ne. Tak dobře, skeleton asi nejde ostříhat. Nedivím se, popravdě. Na něm není co stříhat. To jsou jenom kosti. Ale tady slyším zombíka, ale ten už by snad měl jít. Bum. O, tady jsou i creepři, ale. Dobrčic. Tak jdem je, ok, ok, ne, já nechci shiftovat. Ok, ok, neshiftovat, opatrně. Creepři, ty už nepotřebuju. Ale ne. Dobrý, tam ten zombík musí přežít. Ty chcípni? Ok, zombíko, tebe ostříhám, pojď sem. O, můžu ostříhat? O, ostříhal jsem ho. Ježišmarja, ten je jenom nějaký uhlazený teďka. Tak, dobrý. Byl zelený, ale díky bohu, že nebyl růžovej. A ještě, že na něm zůstalo to oblečení, tak by to... no, by to dopadlo na žlutý zpeněžení, tak to řeknu. Ale máme čtyři, ty akorát na boty, tak to zkusíme, hele. Co dělá zombie armor? Pěkně tmavě zelený boty. Dobrá, nemá to žádný efekt. Když shiftnu, tak malým spadnu do lávy. Nevím, uvidíme, co to dělá. Skeleton, nazdar. Halo? Creeper! Creeper, skeletone. Ten skeleton na mě neútočí. Ten creeper, jo. Možná, že na mě neútočí nějaký bobové? A tady je axolotl. Počkat, teď bude test, můžu ostříhat? Můžu, pane bože, on zrůžověl. pane bože, já nesmím shiftovat, ježišmarja, ten, asi, ten creeper chest plate dám asi pryč. Ok, axolotl esence. Ok, můžu vycraftit armor z axolotla, to bude tak helma. Boom, water breathing 2. Ten ježišmarja, už jsem zase se shiftnul, pane bože. Víte co, já si dám prasečí chest plate a... dám si tady ty kalhoty slapice. Tak, počkat, tady jsem něco viděl, ne jo. Tady to je diamanty. Teďka se můžu shiftnout, tak to je dobrý. Mám jich tady hodně, koukám. Minimálně čtyři. Pojď, jenom čtyři. Ok, ale to není špatný, protože z toho samozřejmě můžu udělat diamantovou sekeru, jako zbraň. Tady jsou diamanty, what? Ok, když jsem přehlíd. To bylo asi, jak jsem tady vybouchnul, tak se tady objevili. No ale tak to máme pět dalších, jako... mně se z nich nechce kraftit armor, to by bylo takový zbytečný, se mi zdá. Ale možná by se mohli udělat krumpáč, tak. Je natěžit tady nějaký lapis. Teď si dojdu nahoru pro knížku. Enderman! Počkat. To musíme ostříhat. Jde to? Pane bože! Pojď sem, Endermane. Pojď sem. Já se o ně postarám. S bohem.
A tady máme Enderman esenci. Ježišmarja, jsem se lekl, okej. 5 Enderman esence, no jo. To bude dobrý. Bum, vykraftím si knížku a natěžím si tady obsidiána. 4 obsidiány. Bum, enchant table. Nádhera. Můžu enchantovat tady krumpáč třeba, proč ne? Ale hlavně, můžu enchantovat tady ty armory. Který armory je takový dobrý? Myslím si, že třeba Enderman essence. Zkusíme udělat helmu, hele. Co to udělá? Bum. Enderman helma. A co to dělá, doprčic? Žádný efekt zas nemám, tak... U mě to teleportuje. O. O, pojď, nemůže to hodit dobíjak. Vždycky, když shiftnu, tak prostě můžu takhle letět. O. To je hrozně dobrý, pane bože, na jakou vzdálenost. Ok, na takovouhle. Tak to enchantujeme, určitě to budu používat. Tady na to dáme protection 1. Enchantuju i tady ty kalhoty, proč ne? Třeba na blast protection. A i ty boty, hele, level mám na to, tak proč ne? Boom. Jenom teďka jsme ten armor pěkně vylepšili, musím říct. Myslím, že je čas jít do nedru, ho pořádně odzkoušet. Boom, vodu sem, tady to okolo. Tak. Nice. A ještě lávu dolů a je to, hele. Tady to byla rychlovka. Jdem tam. Kde to jsme, hele, já si nasadím helmu. Tak, jdem se tady na to podívat. Shift menší, jo, jsem ve stěně. Tu Enderman super schopnost asi budeme muset využívat hodně opatrně, takže já si asi nazatím tady tu Iron Golem helmu. Jo, tady to vypadá, že to vede ven, tady vidím stromy. Yes, jsme venku. Tamhle je Bastion. Nice, tam jdem. Okay, ale je škoda, že tady ty boty nefungují na ty pigliny. A může vůbec ostříhat? Počkat, já jsem si, že v nedru nemůžu nic ostříhat, ale že to jenom v normální setě, no jo. V nedru ty nůžky nefungujou. A sakra. Ok, já si nasadím Enderman helmu a jdem se tam teleportnout. Bum, bum, to je to nebezpečný. Proč tady to dělám, do prčic? Já tady letím nad lávou. Jsem tady. Dobrý den. Ok, to bylo dobrý. To bylo hodně dobrý, tady to si vezmu. Tak. Máme tady to volný, tak já tady projdu. Ale ne, ale ne, ale ne. Ne, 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 šefe. Ok, tady dva budeme potom. Máme 16 gold bloků. To je pěkně hodně. Tady mám čestku, Bane of Arthropods, jinak nic moc. Je opatrně, hele, dohýlovat. I když ten armor má dobrý super schopnosti, tak pořád to jenom železnej. Takže zas tak extra. Dobrý není obzvlášť proti tady těm černým. Že jo? Jejda. Já se tady tak vznáším. Okay, tady máme čestku. O, blok železa. Pěkný. Ale to jsme asi proskoumali tady ten Bastion, jdem tradeovat teďka. Získat nějaký Ender perly, ať už můžeme odsadit jít pryč. Ať můžeme jít porazit to Ender draka. Potřebuji nějaký místo, kde je hodně piglinů, co třeba tady dole. A tady máme dva, minimálně. Ok, tři. Ok, sem pojďte tady. Jemte si zlato. No, jestli já je tady zablokuju, ať mě neutíkají. Dobrý, už tady mají pěknou díru. Nemůžeme vyhazovat i temy. Teďka jsem počkal, než piglini úplně dotradujou, což chvíli trvalo, protože tam byly asi 2 staky zlata. Ale stalo to za to, protože mě vyhodili opravdu hodně Ender Pearl, plus ještě nějaký další dobrý věci, který jsem si vzal a šel jsem hledat Fortress. A tím můžeme získat Blaze Rody a možná i oholit Blaze. Ok, tak letíme vzhůru. Tady to bude dlouhý let. Přes lávový jezero, dokud nenajdem Fortress. Ok, tady nějaký? Žádný tady nevidím. Ty vogo. Nic tady není. Tady je Fortress. Máme ho. Pane bože, doletíme tam? Ok. Jsem tady. Pohoda. Žádný damage. Co tady to je? Ten Enderman je tak dobrý. Jino, teďka jdem najít nějaký blaze. Zkusíme ho ostříhat, hele. O, tamhle je spawner, ale cesto je hodně mobů. Na sakra. Pojď sem. S bohem. Yo, Wise. Ale nemusím si dát fire resistance. Pojď s bohem. Blaze, pojď sem. S bohem, ty jsem měl zkusit ostříhat. Tady ty nůžky ještě se nevyužil v kompletě. Nebože, on je růžovej, růžový blaze. Tohle ne, to je tak z noční můry. Ok, tohle nepotřebuji. 9 blaze esencí. Ok, hoši, budu, uděláme tady takový menší kadeřnictví. Tak, to jsou pěkný plešatý blazeové. S bohem, 20 blaze esence, počkat. Jo, Wise, další. Nic z nich nevypadlo, ok. Už jsou tady další blazeové, zkusíme z toho něco udělat. Blaze, helmu, proč ne? Ježišmarja. To vypadá dobře. Fire resistance 2 nekonečně, no to je dobrý. To se mě hodí. Pojďte sem, moši. Bum. A bum. Pojď sem. K.O. To máme 6 blaze rodů, ještě jeden. Už tady na mě čekají. Adios. 7 blaze rodů to stačí. Skoro to na mě neutočí. Hele, my jsme kamarádi, protože mám ty zombie boty. Asi. No jo. Víte co, hele, tady postavíme portál. Tak. Nebudeme někam chodit, tady ho prostě postavíme. Jdeme posaď pryč. Na sklánou. Ok, no tak jsme tady zase u nějaký vesnice koukám. Ale já si tady craftím tady to. Bum, uděláme tady 12 endročí. Tak a kur je stronghold, schválně. Tady tím směrem, tak jdem. A půjdem trošku rychleji, ale než normálně si myslím. Nasadím si Enderman helmu a letíme. Tak, pohoda.
shiftuju. Okej, okay, nebude to tady v oceánu? Možná. Uvidíme. Já to hodím za nějakou dobu a pak se rozhodnem. Ježíš Maria, proč tady pořád oceán? Potřebuji přistát. Oh, dobrý. Tak jo, kudy to je teďka? Trošku doleva? Tak ty, já to prostě můžu spamovat. To ani ty čanky se tak rychle nenačítají. Pane bože, tady jsou nějaký hory, ať nenarazíme. Kudy to je teďka? Doprava, ok, teď už musíme být blízko. Pane bože, tu Enderman helmu miluju. Ok, hop, hop, hop. Ty by to mohlo být někde pod vodou, možná vidět. Potřebuji to axolotl helmu, ať mám water breathing. Jo. A já se tady zakopu, víte co? Tady to musí být. O, tady to je, už to mám. Stone bricky, už vidím. Dobrý den. O, oni na mě neutočejí. No jo, ty jako díky bohu za ty zombie boty. No, nikdo na mě neutočí. Jako teď potřebuji najít teleportál, no jo, pohoda, tady to jsou moji kamarádi. Tady to je! Nice, máme to. Ok, silofrišky zničit s bohem. Okay, žádný oko tam není, to nevadí. Bum, mám na to akorát, ty vogo. Tak, aktivujem portál. Ne, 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 teď ne. Teď ne, hele. Můžu ostříhat i enderdraka? To je otázka. To zjistíme, hele, schválně. Enderdrak, už tady vidím jeho životy. Jdeme za ním. Já si nasadím Enderman helmu a jdem se tady trošku proletět, si myslím. Tak, ke krystalu tady trefa. Oh, tady to je dobrý. Ježišmarja. Trefa, trefa, ty kalhoty ještě mi pomáhají. Jak padám pomalu dolů. Pojď tady to trefa. Tamhle ten krystal vedle. Ty, kde to jsem? Já přistanu u něj. Čekej, bum. S bohem tam ten krystal trefím. Tamhle ten. S bohem. Drak. Nechceš ho ostříhat, šéfe? O, nevím, asi ho nemůžu ostříhat. Budu muset počkat, až přistane. Tady to trefím. S bohem. Tady ty zamřížema. To bylo hrozně rychle, jsem to zničil, ty věže. Je to dobrý fight s drakem. S bohem. Endermani nazdar, nepotřebujete ho stříhat. O, ježišmarja. On je, nebudu se na něj dívat. Takový celý růžovej. To je prokletý. Tak s bohem, to jsou všechny krystaly dole. Tyvoko, ten Enderman se na mě dívá, jak jsem ho stříhal. Asi se mu nelíbí. Jeho novej sestřih. Jako pojď sem Enderdrako. Trefa, trefa. Trefa, potřeba ho naštvat, aby přistál. A já tě můžu zkusit to stříhat. O, už jde na přistání. Ok, perfektní. Můžu ho stříhat? Nemůžu. Ok, tak jdem na něj. Pojď sem, Enderdrako. Ty vogo, strength 2 plus ta sekera. To je hodně dobrý. Už mám hodně málo životů. A dobrý, pěkná trefa. Už jde nás zas na přistání. Ok, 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 mám tady však připravenou postel, kdyby byla dobrá příležitost. Endermane, Endermane, opatrně. Ale ne, já jsem, ježišmarja, já jsem dal shift. Ok, dobrá. Ale mám ještě stack šípů, přistává. Počkat, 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 honí tam perlu. Kde má drak hlavu? Tady, pojď sem, nahejtuju ho. Tak, strength 2 a diamantová sekera. To je prostě jeho konec. Pojď sem draku, už jenom pár ran. A bude po něm. Trefa, trefa. No tak, už to bude, já se za ním zaletím. Co, šéfe? Sekerou dorazím ho ve vzduchu. Tak ne, ok, opatrně radši. S bohem. Nice, Enderdrak je mrtvý, hele, porazili jsme ho tady v celém mob armoru z několika mobů, který jsem tady ostříhal. No, musím říct, že to video bylo hodně dobrý a pokud se líbilo i vám, tak dejte like. Třeba bychom zkusili dát, nevím, 50 000 lajků, to je docela hodně, ale zkusíme to. Takže dejte like a uvidíme se příště, na shledanou.